Hele, já vám řeknu historku, jo, já budu jak Fetty Pillow. Ne, dělám si prdel. Jenom Tohle, něco hlavně neříkej, jak se strál divadle, jo. Ne, jenom něco, co mě teďko napadlo, když se tady rozebírá pan Martin Rota zase v chatu. Tak mě tak napadá, že když jsme byli ve Skillzoneu a byl tam i Martin Rota, tak já jsem si tam potom šel vychcat a teď jsem si myl ruce v té chodbě a teď najednou za sebou slyším: znovu se setkáváme. Teď slyším to cvakání berlí, jak přistupuje Rota ke mně na tom hajzlu, jo. Už jsem si říkal, že teď najednou se prostě... Počkej, vydrž s tím, já tam pustím něco jiného. Já tam pustím nějakou jinou hudbu. Tohle to se k tomu vůbec nehodí. Schválně si tohle to bude na tom, na Spotify. Jop! Je to ono? Je to ono? Ne, to není ono. Kurva, It's okay to be gay tam není. Jo, to znám, to je dobrý, no. Já myslel, že tam dáš třeba Take My Breath Away nebo něco takového, to by bylo taky dobrý. A ty nejsi úplně špatný v tomhle vybírání, to není úplně blbý nápad. Tak jo, no. Tak povídej. Takže jak říkám, jo, jsem na hajzlu a teď si tam ruce a teďko najednou prostě slyším úplně, znovu se setkáváme. Ano. Teď slyším to klepání těch berlí a vidím ten třínohej stativ s tím baretem na hlavě, jak se ke mně přicmakává, že jo, jak ke mně berluje. Možná pětinohej v tu chvíli. On má ty svoje reální nohy dvě u sebe, takže to je jako jedna, pak má ty dvě berle. Takže dohromady má 3 nohy a jede jak stativ, takový kráp. Akorát, že ne do strany. Ale ty píče, představ si Rotu, jak by chodil do strany, ale to mě poser, ale zpátky k té sexy scéně. Takže teď slyším, jak se ke mně přibližuje, teď se mu podívám do očí, teď už ke mně už docvakává. Takže úplně fakt očekávám, že ta sexy fanfiction, hentai pravidlo 34, prostě ten se najednou kondom na té berli. No. A najednou on prostě záhne doprava, zavře se tam za těma dveřma a jde se tam prostě vysrat. Tak to nebylo tak dobrý, jak jsem čekal. No, tak musí to být nějakou pointu, ale nesmí být teplouska, že jo, ale